Tak dobrý den, vítám vás u nového videa jsme city, je to speciál. Super speciál. Za 10 odběr. Hatelů, bude tam ještě Minecraft, ale a potom už nevím jak to. On je to, já jsem chtěl dát challenge, kolik dáme kilů. Protože já mám jen 10 milů. A tady ti jdu, než je tam jen full. Jste full. No tak mě jenom jeden sem. Nevám, tak si se jí napojí. Dva půl hodiny ještě, nech se nečuji. Já bych být super hodná. Nebo se není full nikdy. Protože to nikdo nechce. Jako, co lidi chtějí, ale fakt doufám, že to je slopy. Ještě nevím, kam patří. On byl nový update a teďka nevím, kam patří nic. Kromě Jelana. No to, abychom to byli asi stali s tímto, vlastně on to třeba strašně rychlý to. To flashem nikdo nechce, protože jsem maximálně. Protože... Začátku nějaký zbraně. Je to nefajn. Ale to nikdy nechce, teď vás obere o prachy. Jo. P5. Měl už znám dveře. Tak to ani bylo. Jo, je to za jeden zapadáku. Co se chci spavnout ve vězi? Ale dobře, vrtulník. Nebo někam, kde to vykrádají.
okrádají a... Banku? Jo, banku. Tak rychle letím do banky. Nebo ona jako jde. Tady buď dětské, nebo nerozlišený zálce, nebo to zase. Zbraně nezašel, že to vlastně bude. Zbraně nejdu. A myšlení si taky nejdu. Tak já letím. To můžu vyzvat. To jsem dostal. Možná já nevím. Možná je to, buď je to má aplikace. O, tady někdo naboural. Loki, už nechci jít, Loki. Oni tam prostě vykrádli a já jsem prostě kež a můžu nic dělat, takže si ho prostě nedávám nikdy. No, když máte tam tu zbraň, to je. Ah, ty jsi mi to asi opačně, tak jo.
lidi. Tak čau lidi, uvidíme se u další části.